Hezký podvečer, dámy a pánové. Já mám tu milou povinnost na začátku zastat úvodní slovo hostitelské organizace, tedy knihovny Václava Havla, která byla tak hodná a pustila nás s touto debatou do svých prostor. Nebudu tu debatu moderovat, na to je tady povolanější a zkušenější moderátor. Nicméně bych vás všechny chtěl pozdravit nejenom jménem knihovny Václava Havla a poděkovat vám za to, že jste přišli, ale také vám poděkovat jménem think tanku Topaz, který připravil s podporou Evropského centra Wilfreda Martense a Konráda Danauer Stiftung ten výzkum, o kterém si dneska budeme, doufám, hojně a zajímavě povídat. Takže dobrý večer a vítejte v knihovně Václava Havla. Dobrý večer. Já teď jsem se bál, že neosvědčím tu zkušenost tím, že mě nepůjde mikrofon, ale naštěstí se nestalo. No, tak já vás tady také vítám. Moje jméno je Petr Honzejk, jsem komentátorem Hospodářských novin a mám čest tuhle debatu moderovat. Začneme samozřejmě tím základním zjištěním, a to je průzkumem institutu Topaz. Ten byl zaměřen na střední třídu, zkoumal, jak střední třída ovlivnila květnové volby do Evropského parlamentu, ale také si položila otázku, zda se vůbec ještě můžeme v dnešní době v Česku, a dotkneme se i toho, jestli je to možné v Evropě, bavit o střední třídě jako o jedné homogenní skupině obyvatel, nebo jestli už je to trošičku jinak. Ale můžeme ztratit slovo i o tom, jaký je vlastně, nebo kam směřuje postoj české veřejnosti k Evropské unii a proč je stále v rámci Evropské unie unikátní tou mírou euroskepse, která byla vidět mimo jiné na volební účasti v evropských volbách v květnu. Tak pozvání k téhle debatě přijali Markéta Pekarová Adamová, poslankyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za TOP 09. Tomáš Dvořák, politický sociolog z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Jakub Charvát, politolog a expert na volební marketing. A máme tady také vedoucího výzkumného pracovníka Martin Center Iona Driu. Takže před debatou ten sukus, abychom se měli o čem bavit, tak poprosím o prezentaci Jaroslava Poláčka, k čemu jste dospěli, pokud jde o střední třídu Evropu, evropské volby. Já myslím, že hlavní závěry jsou napsané tak velkými písmeny, že to určitě půjde. Dámy a pánové, ještě jednou hezký dobrý večer nebo podvečer. Já když jsem přemýšlel, jak tuhle tu prezentaci pojmu, tak největší problém, který jsem měl, tak ji udělat v takovém stavu, aby byla ještě uvnímatelná, protože těch informací, které se nám podařilo sebrat v polovině března letošního roku, je poměrně velké množství. A proto jsem měl tu šanci prezentovat už jednou tenhle ten výzkum na jedné jiné akci, tak jsem musel trošku sebe kriticky prohodit, respektive vyhodit pár slajdů, abychom to všichni unesli v tuhletu hodinu a v té teplotě, která dneska je. Takže mi dovolte, abych vás provedl závěry, nebo některými vybranými závěry našeho výzkumu. Nejdříve nějaký obecný metodologický background. Jak jsem říkal, ten výzkum byl sbírán v polovině března letošního roku, to znamená měsíc a půl, dva a půl měsíce před evropskými volbami. Vzorek, který byl dotazován, činí zhruba 1271 respondentů, s tím, že jsme se s agenturou, která nám připravovala tento výzkum, to znamená s agenturou NMS, domluvili, že nepůjdeme sběrem pouze tou online cestou, která je vlastně nejlevnější a nejefektivnější, ale že doplníme ten vzorek i klasickým sběrem dotazníkovou formou, aby jsme neměli ten výzkum zastíněný tím, že všichni respondenti odpovídají jenom online, protože to by mohlo trošku degradovat ty výsledky toho výzkumu.
A všechny ostatní důležité parametry jsou na tom slajdu, ale myslím si, že není potřeba se jim úplně dopodrobna věnovat. To, o čem budu hovořit, jsou dvě části. Ta první část pro mě osobně zajímavější je segmentace toho vzorku, který jsme nasbírali podle hodnot, hodnotová segmentace. A protože před rokem a půl na jiné akci Topazu jsme tady měli velmi rozsáhlou debatu o knize, kterou vydal kolega analytik z Mezinárodního republikánského institutu, která se věnovala také přesunu jednotlivých tříd a volebních preferencí, tak jsme ještě tu segmentaci doplnili tou druhou částí, tou statutovou segmentací, ke které se dostaneme v samotném závěru té prezentace. A to, co je potřeba na začátek říct, že je to, že jsme si na začátek museli utvořit koncept toho, co to vlastně střední třída je, abychom nadále mohli pokračovat a používat tenhle ten termín. Sbírali se tři základní parametry, které ustanovily ty hranice mezi vyšší, střední a nižší třídou. Zase ty podrobnosti jsou v prezentaci, kterou budeme zítra zveřejňovat na našich webových stránkách, takže nechci jít úplně do detailů, protože by ta diskuze mohla být relativně dlouhá. A koukneme se rovnou na to, jakým způsobem byla ta střední třída sestavená. To znamená, střední třídu pro nás reprezentují lidé, kteří měli v těch třech základních oblastech, které vidíte, což je sociální, kulturní a ekonomický kapitál, na 100-bodové škále, jestli se nepletu, hodnoty mezi 50 až 90%. Metodologicky je to ještě, je tam ještě druhý parametr, a to, že v žádném z těch segmentů neměla klesnout pod 20 bodů. Ze vzorku, který jsme nasbírali, nám vyšla následující segmentace, o které se budeme poměrně podrobně bavit. To jsou jednotlivé části voličstva, které jednoduše řečeno mají něco společného. Ta největší část, která tam je, se skupina nevyhraněných, které se budeme věnovat také, ta víceméně odpovídá základním charakteristikám toho celého nasbíraného vzorku, ale vypadá nám z toho další segmenty, které každý z nich je zajímavý, protože má jiné charakteristiky a jsou pro něj důležité úplně jiné věci než pro jiný segment. My jsme se samozřejmě ptali na to, a to je asi slide, který si myslím, že je jedním z nejzajímavějších z té úvodní části prezentace, kdo přijde k evropským volbám a kdo bude volit. Na tom grafu vidíte jednotlivé sloupečky, které reprezentují ty jednotlivé segmenty, a máte tam přepočet v absolutních počtech voličů, jak hodně početné ty jednotlivé třídy nebo skupiny jsou. To, co vidíte na první pohled, je to, že nejpočetnější je právě ten segment nevyhraněných voličů. Já si ho představuji i částečně tak, když v prezentaci Daniela Prokopa, myslím si, že před rokem a půl, vyšla velmi podobná segmentace, jak on tam měl skupinu materialistů, která si myslím, že není úplně nepodobná té skupině, kterou máme zde. A v tom grafu je také vyznačeno to, jakou část v tom daném segmentu tvoří ta střední třída, což je ta prostřední část toho grafu. Tady už vidíte na první pohled, že střední třída se nám odráží vlastně ve všech těch segmentech, samozřejmě s různou mírou a s různou váhou, ale je vidět, že je do těch jednotlivých segmentů rozdělená. Druhá důležitá věc, která vyplývá z tohoto grafu, je ta, že my, když jsme se v březnu 2017 ptali, kolik lidí je rozhodnuto, že přijde k volbám do Evropského parlamentu, tak nám vyšlo 32%, což řekněme, že ne přesně, ale odpovídá nakonec tomu té finální volební účasti. Byť jsme si v těch debatách mnohokrát říkali, že je to číslo, ke kterému jsme byli opatrní, protože ten výsledek před 5 lety, který byl výrazně nižší, jestli se nepletu, tak byl 18%, tak jsme byli opatrní k tomu, jestli to není přeci jenom deklarace těch respondentů, že přijdou volit.
ale nakonec se ukázalo, že tyhle ty čísla poměrně odpovídají. Vznesl jsem minulý týden dotaz na Daniela Prokopa, který s náma spolupracoval na tomhletom výzkumu, a ptal jsem se, jestli vlastně struktura toho, na co se teď koukáme, podle jeho zjištění odpovídá i tomu, co se reálně stalo během voleb do Evropského parlamentu. Myslím si, že koukáme na reálný odraz voličů. Ve dvou věcech trošku posunutý, pravděpodobně přišlo víc voličů ze skupiny obránců a pravděpodobně přišlo méně nevyhraněných, takže tam je jenom decentní posun vzhledem k té realitě nebo k tomu výsledku, jaký je. To, co zároveň říká tenhle ten graf, tak poukazuje na to, že střední třída, o které se velmi často v médiích hovoří a velmi často se o ní hovoří jako o jedné skupině, která má nějaké potřeby, jednotné, homogenní, tak homogenní není. Segmenty, které jsme si ukázali, tak jsou natolik rozdílné a ukážeme si to na jednotlivých tématech, obavách, preferencích, co by voliči jednotlivých těch skupin chtěli a čeho se dožadují. Jsou tak rozdílné, že vlastně komunikace ke střední třídě jako k celku není příliš efektivní, protože se v nějaké poměrně velké části míjí. Mě to připomnělo známou citaci z jednoho klasického českého filmu, kdy je rozbíráno, co je hrdobec, a potom ta kulička, kterou člověk válí, tak má pocit, že ji úplně nemůže dovalit do konce. Abychom si ukázali, jak hodně jsou ty jednotlivé skupiny rozdílné a že to nejsou jenom rozdílnosti v řádu malých jednotek procent, že to není jenom akademická diskuze o tom, že ty skupiny jsou víceméně stejné, tak z třech charakteristik, které jsme sledovali, tak jsem si vybral tu, která je nejdynamičtější, a na tom pavoukovém grafu, který vidíte, se můžete kouknout, že některé ty čáry nejsou úplně v souladu s jinými čárami, respektive některý charakter postojů k jednotlivým oblastem v těch daných segmentech jsou tak odlišné, že je to vidět víceméně na první dobrou z tohoto grafu. Když se zaměříte, já chápu, že v tom barevném rozlišení to není úplně ideálně čitelné, nicméně když se zaměříte na obrazec, který má šipku směrem doprava dolů, tak to jsou městští liberální voliči, a když se zaměříte na ty šipky opačně, tak tam právě najdete politicky pasivní, najdete tam obranáře. Vidíte, že přestože v těchto skupinách je také zastoupena střední třída, tak tohle to jsou skupiny lidí, kteří budou mít úplně odlišný názor na různé věci. V tomto případě jsme sledovali zájem o politiku, globalizaci, zahraničí, imigraci a nacionalismus. Přesto můžeme říct, že při volbách do Evropského parlamentu ta struktura těch voličů, která se chystala přijít, tak vypadá tak, jak ukazuje tento graf. A to, co je v tom grafu ještě znázorněno a naznačeno, je to, jak ty jednotlivé segmenty jsou ve společnosti silné. To znamená, z tohoto grafu lze velmi jednoduše odečíst, že právě skupina mladých liberálů tvořila významný podíl na volební účasti a významným způsobem také ovlivnila výsledek voleb do Evropského parlamentu. Přestože z té skupiny nevyhranění, ke které nemáme nic moc co říct, než že opisuje ten průměrný výsledek toho vzorku, který jsme nazbírali, tak přestože je výrazně větší a i v té kvantitě byla vyšší než ostatní skupiny, tak poměrově nebyla tak vlivná, jak by si vlastně vozovka zasloužila, protože ji reprezentuje mnohem více lidí. To vede k další tezi, vzhledem k tomu, že tady mám profesionály, sociologii, politologii, tak se neodvažuji říct závěru, ale k další tezi, že volby do Evropského parlamentu ovlivnil liberální volič, a to s větší vahou, než by jeho skupina jako taková měla mít. A myslím, že se to vlastně i odráží z výsledků
a zisku těch jednotlivých stran. Tak, dostáváme se s touto částí do finále. Já jsem si ještě dovolil vyjádřit to, co jsem tady říkal, jenom jiným způsobem a jenom v jiných číslech, abychom měli plastičtější představu. Ta střední třída nebo voliči střední třídy, kteří deklarovali, že rozhodně půjdou volit, tak představují 1 100 000 voličů a přišlo, respektive bylo připraveno volit 40% lidí z té střední třídy. A když to porovnáte se skupinou s nižší třídou, tak tam ta deklarace byla sice vyšší, nicméně ona je taky výrazně početnější a z této skupiny se chystalo volit pouze jenom 25% voličů. Jinými slovy, vyšší a střední třída se na výsledku voleb do Evropského parlamentu podílela z 56%, což kdybychom si řekli, jak početné jsou ty jednotlivé třídy, tak bychom samozřejmě došli k úplně jinému závěru. Tak a ještě abychom to viděli v poměru a ve velikostech pro lepší představu, tak v tom prvním sloupečku je to, jak vypadá společnost podle této metodologie, jak je rozdělená v celé populaci a jak vypadala a jak byla naskládaná v těch, kteří deklarovali, že rozhodně půjdou volit. Možná jedna zajímavost, v tom výzkumu jsme pracovali i s lidmi, kteří říkali, že jsou připraveni volit, že to zvažují, že nejsou ještě zcela rozhodnuti volit. Tam se ta čísla posouvala a jestli se nepletu zhruba měsíc před volbami, právě Daniel Prokop na základě jiného výzkumu zveřejnil informaci, že v okamžiku, kdy se zvýší volební účast, takže to neprospěje těm stranám, které se opírají o mladé liberály a že to posune ten výsledek někam jinam, což je závěr, ke kterému jsme došli taky na základě těchto čísel, protože tam to sedí a odpovídá. Vyšší a střední třída byla ve volbách zastoupena více než početnější nižší třída, to je takový jednoduchý závěr, který z tohohle toho měření si lze vzít. Tak, když jsme se bavili o tom, kteří voliči přišli volit do Evropského parlamentu a jak byli naskládáni v těch jednotlivých segmentech, tak samozřejmě nás zajímal segment mladých liberálů, respektive nás zajímaly ty segmenty všechny, ale tenhle ten segment byl pro komunikaci evropských témat nejzajímavější, přestože my máme v té finální prezentaci portréty všech těch skupin, tak z důvodu toho, abychom tady neseděli dlouho přes půlnoc, tak jsem si vybral jenom ten jeden segment, který si dovolím představit, abyste věděli, co je v celé té prezentaci a jaké parametry jsme sledovali a co vlastně je možné říct na základě tohoto výzkumu o každém jednom daném segmentu. Tady vidíte a můžete si přečíst nějaký základní profil sociodemografický. Samozřejmě jsme sledovali to, jakým způsobem tenhle ten segment spadá nebo nespadá do střední třídy, ale to, co si myslím, že je nejzajímavější část, tak jsou samozřejmě postoje a politické názory, které vyplývají z dotazů, které jsme těmto lidem kladli. Ono samozřejmě poté je možné udělat i stranické preference na ty jednotlivé segmenty, takže tady vidíte, že v segmentu, který byl velmi významný pro výsledek evropských voleb, tak dominuje Pirátská strana, velmi vlivným hráčem jsou tam občanští demokraté, spojenci TOP 09 a Starostové, ale svoje zastoupení tam má i Hnutí ANO a dokonce tam bylo naměřeno i zastoupení sociálních demokratů, které bylo těsně nad 5%. Tohle jsou tři parametry, které jsme sledovali, respektive tři sady parametrů, které jsme sledovali a které něco vypovídají o tom segmentu jako takovým. Jaký je, jak se chová, jak hodně se odlišuje od těch jiných a tento segment toho městského nebo mladého voliče je opravdu specifický v několika aspektech, které jsou zakroužkovány. Jsou to voliči, kteří
se domnívají, že zahraniční politika a tematika jak Evropské unie, tak zahraniční politiky je významná, mnohem víc než ostatní. Ta čárkovaná stopa, která je na tom grafu, tak ukazuje to, jak vypadá ten průměr a ta populace. A tady vidíte, že to opravdu vybočuje z těch jednotlivých parametrů. Jsou to lidé, kteří jsou spokojeni s polistopadovým vývojem, to je taky poměrně netradiční parametr, který u všech ostatních skupin je výrazně nižší, a jsou spokojeni s vývojem v české společnosti, což opět je něco, co u jiných segmentů budeme hledat jenom velmi obtížně. Prostě tahle ta skupina voličů má na věci, které jsou přijímány obecně a prezentovány například v médiích, úplně jiný názor a vyčleňuje se z těch ostatních skupin. Můžeme si to krásně ukázat na dvou bateriích, které jsme použili. My jsme se ptali na hrozby a ptali jsme se na to, co by měli politici v Evropské unii řešit. Tady je vidět, a upozorním jenom na jednu věc, která je asi nejsrozumitelnější, protože od roku 2015 řešíme a bavíme se o migraci, migrační vlně, a je jasně z toho grafu vidět, že skupina mladých liberálů tohleto téma považuje za výrazně méně důležité a cítí mnohem menší obavu než ty ostatní skupiny, které vidíte na tom jednotlivém grafu. Jsou tam opravdu zásadní disproporce mezi tím, jaká témata ty jednotlivé segmenty považují za důležité, a to je důležité taky pro tu komunikaci a ty priority v komunikaci jednotlivých věcí. Tak, poslední slide, který se týká té hodnotové orientace, tak se týká toho, co by měli evropští politici na Evropské unii řešit. Tady bych si dovolil vytáhnout jedno, respektive dvě věci, a to je to, že nejdůležitější téma vlastně pro všechny ty skupiny zůstává bezpečnost a prevence vůči teroristickým útokům, byť u skupiny mladých liberálů je tam nejmenší afinita. A mnohem důležitější pro tuhletu skupinu voličů je třeba životní prostředí a ochrana přírody. Také zajímavé, jakým způsobem reagují ty jednotlivé segmenty na další témata, co pro ně důležité je a co naopak považují za nedůležité. Jenom bych chtěl upozornit, že tato otázka byla opravdu vztažena k tématům, které jsou ve vztahu k Evropské unii a nejsou to témata celospolečenská, česká, respektive není to o české politice, ale o naše vnímání evropské politiky. Z toho vyplývá to, že se domnívám, že pokud bychom chtěli, aby se zvedla volební účast ve volbách do Evropského parlamentu za 5 let, tak je nutné s respektem těm závěrům, které jste zde viděli, přizpůsobit tu komunikaci těm jednotlivým segmentům. To znamená, nejet jí plošně, nekomunikovat se všemi ovšem, ale respektovat to, že jednotlivé skupiny lidí mají svoje potřeby, své priority, ale mají také svůj jazyk a jinou prioritu v určitých tématech. To znamená, to, co jednu skupinu zajímá, tak druhou míjí, nebo dokonce ji naštvává a odrazují od volby. Myslím si, že téma migrace by mohlo být dobrým příkladem právě této cílené komunikace. A zkusím se ještě velmi rychle vrátit, respektive dostat k té druhé segmentaci. Já už jsem tady zmínil, který prezentoval před těmi necelými 2 lety svoji knížku o posunech v třídách a co to znamená nejenom v kontextu evropském, ale v kontextu světovém a souvislosti s tím, jak dopadají volby v jiných státech Evropské unie. My jsme se pokusili tu jeho tezi spočítat, respektive kvantifikovat na základě toho průzkumu, který jsme dělali.
On tam vychází z toho, že rozděluje společnost do 4 skupin, což jsme se pokusili s trošku větší podrobností a použili jsme jiné dělení společnosti než to hodnotové, a tohle je to poziční, to druhé, kde zase na grafu, na který teď koukáte, tak vidíte, jaké skupiny se chystaly k volbám do Evropského parlamentu, a ten šedivý sloupeček znázorňuje, jak početné, jak silné obecně ty skupiny ve společnosti jsou. Ti, kteří zasáhli významným způsobem, tak to už vidíte na první pohled, že je ta druhá a třetí skupina, což možná stojí za podrobnější pohled. Tou druhou skupinou jsou takzvaní bohatí profesionálové, je to ta druhá nejvyšší skupina ve společnosti. Zajímavé je, že tato skupina lidí, která vlastně dlouhou dobu patřila úplně na tu špičku, tak dneska jí přebíjí, dneska jí nahrazuje kreativní skupina kreativců, která se dostává úplně na ten vrchol, a jsou tam zásadní odlišnosti v tom, jak se tyhle ty dvě entity chovají, protože v této skupině, která reprezentuje 21% ve společnosti, a kde jsou lidé, kteří jsou bohatí, kteří jsou určitě vzdělanější než je průměr, tak jejich politická preference je vlastně výrazně konzervativnější než ta skupina, která je úplně na vrcholu. Jestli se nepletu, tak primárně mezi v této skupině najdeme voliče ANO, najdeme zde voliče i ODS, ale najdeme zde úplně jakoby primárně voliče Pirátů anebo TOP 09. Tak a ta třetí skupina, která vlastně ještě taky výrazným způsobem zasáhla to voleb do Evropského parlamentu, tak je tradiční střední třída, kde na zajímavosti je to, že nejpreferovanější stranou, která byla volená v roce 2017 této skupině, aspoň teda podle jejich deklarace, tak bylo hnutí ANO, ale hned na druhém místě je komunistická strana, což je jako závěr, který mě poměrně překvapil. A je vidět, že opravdu v této skupině, kde by člověk na první pohled hledal voliče možná středopravého spektra, tak nachází dneska opravdu voliči jako jiných stran, a je to daný tím, že tyhle ty dvě třídy jsou ve svém chování konzervativnější, než bychom si možná na první dobrou mysleli anebo předpokládali. Tak, poslední graf je graf, nad kterým, když jsem tenhle ten týden představoval prezentaci, seděl asi 1/4 hodiny a přemýšlel jsem hodně moc o tom, zdali ho sem nakonec dám, anebo nedám, protože je ve své podstatě nejkomplikovanějším vyjádřením toho všeho, co jsme zkoumali, když teda ještě pominu trojrozměrné grafy, které jsou v kompletní zprávě analytické. A je to vyjádření toho, jak ty jednotlivé segmenty poziční jsou zastoupeny v těch hodnotových segmentech a jak jsou rozděleny. Takže vidíte, že mladí liberálové, které jsme si poměrně rozebrali a řekli jsme si, jací jsou, tak sice obsahují nejvíce tu společenskou, respektive poziční třídu, která je na vrchu, ale ty další dvě se velmi výrazně zde objevují také. A je to vlastně zpětný důkaz toho, že ten pohled přes ekonomickou nebo socioekonomickou situaci těch lidí, tak velmi často splošťuje to, jestli ta hodnotová orientace je všude stejná, anebo není. Ta odpověď je samozřejmě, že není. Dámy a pánové, já jsem přemýšlel dlouho o tom, co by měly být dvě věci, které bych byl rád, kdyby ten výzkum říkal, protože se nám to určitě sploští někde do nějaké jednoduché mediální zkratky. A myslím si, že ty dva hlavní závěry pro mě, které z toho vyplývají, jsou následující. Střední a vyšší třída hraje
prim v evropských tématech a pokud se bavíme o těchto skupinách, tak jsou hrozně důležité pro to, aby tady byla Evropská unie, evropská témata vnímaná jinak, než dosud jsou. A ten druhý závěr je ten, že ale nelze tuto skupinu vnímat homogenně. Pokud ji budeme vnímat jako skupinu, která je jedna, která má společný hodnotový rámec, která vyznává stejné hodnoty, která má stejné preference a stejné priority, tak se v té komunikaci budeme míjet, protože bude dopadat jenom na část těch voličů a pro politické strany a pro lidi, kteří vstupují do veřejného prostoru, by bylo mnohem taktičtější se zkusit porozumět té hodnotové segmentaci, která je a která jim umožní efektivnější komunikaci do budoucna. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji Jaroslavu Poláčkovi za erudovanou a vyčerpávající prezentaci výsledků průzkumu. No, začneme samozřejmě tam, kde ty, řekněme, exaktní výsledky končí. Tady jsme viděli jednu velmi zajímavou věc a ta se vlastně týká toho, že evidentně něco jako střední třída buď neexistuje, nebo je to velmi strukturované. A ti lidé, kteří mají podobný socioekonomický status, volí velmi rozdílně. A to je velká otázka. Proč lidé, kteří mají v podstatě mnoho společného, mají skoro identický sociálně-ekonomický status, najednou nevolí stejně, nebo nevolí podobně? A mě by zajímala odpověď Tomáše Dvořáka z VSV. Proč to tak je? To je docela těžká otázka. A ještě třeba před 10-15 rokama to bylo jinak. Protože až třeba do roku 2008-2009 jsme měli dvě dominantní strany, ČSSD a ODS. A tam si myslím, že ten vliv toho statusu na volbu politické strany byl docela jasný. Změna nastala po roce 2010, kdy ten systém stranický v České republice se začíná rozpadat. Vznikají hodně to, čemu se v politologii říká anti-establishmentový strany, který nemají pravicový nebo jednoznačně levicový program. A tyhle strany komunikují s těmi voliči jakoby jiným způsobem, což potom vede k tomu, že ten vliv toho socioekonomického statusu už jakoby není tak silný. Takže já si myslím, že to je vlastně dopad a efekt toho, jakým způsobem se v posledních třeba 15 letech vyvíjel český stranický systém. A důsledek toho, že ODS a ČSSD, který měli vždycky jakoby jasný jádra voličů, tak ty voliče ztratili. Změnili se nějak hodnoty střední třídy, protože my jsme viděli, že mezi střední třídou se objevuje i skupina obranářů, což jsou evidentně lidé, kteří volí například SPD. To znamená izolacionistickou protievropskou formaci. No, co se týče SPD, tak tam si myslím, že to je efekt toho, že ty volby do Evropského parlamentu jsou hodně spojený s vnímáním migrační krize a s takovým tím bezpečnostním diskurzem, který je hodně silný. A pokud jako jedním z těch kritérií, který definují tu střední třídu, je ten socioekonomický status, tak není až tak překvapivý, že i některý lidi, kteří mají vyšší příjmy, tak prostě mají pocit, že EU třeba ve vztahu k migraci nefungoval úplně tak, jak by měla, tak pro tuhle tu skupinu lidí potom je prostě možný, že tam byl ten důvod, proč se rozhodli volit SPD. Zazněla tady také zajímavá otázka, která vlastně souvisí s tím, jakým způsobem s lidmi, které si zvykově řadíme do střední a vyšší třídy, jak s ní vlastně mluvit, jak s ní komunikovat. No a to je otázka pro Jakuba Charváta, který se specializuje na volební marketing. Kdybyste se podíval na to,
jakým způsobem komunikovaly jednotlivé politické strany před eurovolbami v Česku, tak která z nich komunikovala s střední a vyšší třídou tak, jak měla? A která to naopak, abych to řekl slušně, neúplně zvládla? Tak já se přiznám, že taková docela zákeřná otázka, protože kdybychom to odpověď, nebo kdybych to odpověď znal, tak asi nesedím tady, ale už jsem to někde dávno prodal někomu, Jardovi, úspěšně. A válili jsme se spolu někde jinde. Ona se, ještě možná, když navážu na to, co říkal Tomáš, ono se toho tady hodně změnilo, co se týká politiky, co se týká politických stran. Nemyslím si, že ten zlom přichází až v roce 2010, nebo kolem 2010, byť tam asi už jakoby jsou nějaké hmatatelné důkazy, ale myslím si, když se podíváme na Unii svobody, když se podíváme na stranu zelených, tak to jsou vlastně strany, které přichází také s nějakým jiným apelem. A vlastně jako naznačují, že vedle těch zavedených politických stran tady nějaká mezera je. Vedle toho tady máme vlastně komunistickou stranu, která je schopná dlouhou dobu na sebe vázat poměrně vysoký podíl voličů a v roce 2002 má 18,5% hlasů, v roce 2010 má 14% hlasů, což jsou taky poměrně vysoká čísla. Ukazuje to, že tady vedle těch zavedených stran zůstává podle mě nějaká mezera, na kterou se dá cílit, a teď byla jenom otázka času, kdy někdo přijde a bude schopen vlastně jakoby to s tím tématem nebo s tím nástrojem, jak komunikovat s touhle skupinou, přijít a nějakým způsobem to vlastně přetavit to volební úspěch. A my to vlastně, myslím, podle mě vidíme dvě ty cesty. Jedna je ta cesta, kterou zvolila SPD, která tedy vlastně dokázala, myslím, oslovit tu skupinu, která se cítí být, řekněme, ekonomicky neúspěšná, být poražená vlastně tím polistopadovým vývojem, stát na okraji společnosti. Si tady zaznělo, že jsme tady měli jako dvě velké strany, které byly schopné koncentrovat poměrně vysoký počet voličů, ale současně tady podle mě stále byla velká část společnosti, která měla pocit, že na ně vlastně všechny ty politické strany zapomínají. A to je ta část, na kterou teda dneska, kterou byla schopná uchopit SPD. A pak je to ta druhá část, na kterou teda myslím nejprve úspěšně, a to jsou ty anti-establishmentové nebo antikorupční, jak jim budeme říkat, politické strany, minimálně z hlediska té základní retoriky, se jako do těch voleb vstupovaly, a to jsou Věci veřejné v roce 2010, které myslím ukázaly tu cestu, kterou by se dalo jít, a pak přišel ten marketingový kolos kolem Andreje Babiše, ano, který vlastně dokázal tohle mnohem lépe uchopit. Ještě jedna podstatná změna, která se tam odehrála, je, že se nám velmi výrazně proměňují komunikační kanály. Nastupují nám Web 2.0, sociální sítě a tak dále, což je věc, která velmi napomohla vlastně tomu, aby ty nové politické strany, ty jiné politické strany, jak SPD, jak Věci veřejné a pak zejména tedy ANO, vlastně nějakým způsobem se přiblížila k těm voličům a získala si na čas jejich pozornost a dokázala vlastně využít marketingově nějakým způsobem jejich výhod. Co se týká ke vztahu k těm evropským volbám, zase tady první jako věc, na kterou narážíme, je, že vlastně ta střední třída je strašně těžko uchopitelná, podle mě. Když jsme se vlastně sešel tým, který by měl udělat nějakou publikaci analyzující střední třídu, který je složen z části ze sociologů, části z politologů a části z ekonomů, tak vlastně první část celé té diskuse jsme vlastně jako tápali nad tím, jak vůbec celý ten problém uchopit. A tady nějaký výsledek vlastně máme, vlastně to, co představoval Jarda Poláček, vlastně podle mě jako ukazuje, jak strašně těžko uchopitelné minimálně v tom prostředí střední východní Evropy tenhle segment je. A teď jsem úplně se ztratil v tom. No, ta otázka byla, která z těch stran tu střední třídu dokázala chytit za srdce tak, že mi zkrátka získala v těch evropských volbách, protože když se podíváme na výsledky, tak tam to vypadá poměrně jednoznačně. ANO získalo 21%, vyhrálo, pak byla ODS 15%, Piráti 14%, STAN a TOP 09 12% a tak dále a tak dále. Tak myslím, že s kampaní těch jednotlivých stran se dá, možná, nevím, dokážete z toho vyvodit, která se trefovala do preferencí toho, co nazýváme střední třída. Já si myslím, že z těch evropských voleb se to ještě strašně těžko, protože vlastně ta struktura toho elektorátu je velmi jakoby specifická, velmi zvláštní, to je několikrát zaznělo. Možná, kdybychom to pak vzali ještě z hlediska nějakých
okresů nebo ještě nižších jednotek, tak bychom viděli, že i tam se nám ta volební účast velmi výrazně odlišuje. A co je možná paradoxní, že tam, kde byla vyšší volební účast, tam třeba byla úspěšnější TOP 09 a tam, kde byla nižší volební účast v těch oblastech, tak tam vlastně byla mnohem úspěšnější ANO 2011 v těch volbách. Takže pak je tady otázka to, co vlastně zmiňoval Jarda Poláček, jako jestli vlastně vůbec chceme vyšší volební účast, jestli to je to, co potřebujeme, aby jako ty volby byly hodnotnější, protože je otázka, jestli pak vlastně se nedostáváme do toho problému, který tady řešíme i u pak jiných typů voleb, že vlastně k těm volbám nechodí lidé, kteří by se zajímali o tu problematiku, rozuměli by jí, ale kteří se prostě nechají koupit za koblihu. A to je, myslím, situace, která by jakoby nastala, kdyby ta volební účast byla vyšší. A to asi trošku podporuje to, co vlastně naznačovali Dan Prokop. A pokud přišlo těch nějakých 30%, který přišlo, to jsou, myslím, lidé, kteří se o evropskou problematiku zajímají, nějakým způsobem jsou schopní uchopit, trošku se v tom orientují, na tom odpovídají ty výsledky. Jste říkal, že ANO vyhrálo, takže asi to je ta strana, která je úspěšnější, na druhou stranu strana, která do toho investovala takové množství financí, takové množství prostoru, takové množství jakoby publicity, skončila na 20%, tak já si nemyslím, že třeba z hlediska ANO to tak velký úspěch je, a na druhé straně tady máme TOP 09, která myslím třeba z hlediska toho, jak se pohybuje v ostatních volbách, dopadla velmi, velmi dobře. A já vám hned budu oponovat a obrátím se na Markétu Pekarovou Adamovou, protože TOP 09 v koalici ze STAN měla v těchto volbách 12%. Před 5 lety to bylo o 4% více, bylo to 16%. A slyšeli jsme tady, že středostavovský volič byl nadproporčně reprezentován ve vztahu k výsledku celých evropských voleb. Vy jako logický reprezentant středostavovských voličů, co jste udělali špatně, že vám to o 4% spadlo oproti situaci před 5 lety? Tak určitě vždycky je možností udělat něco lépe hodně, ale já bych řekla, že tady se změnila, a už to tady také bylo řečeno, poměrně hodně věcí za těch 5 let. Když si vezmeme těch 5 let v Evropském parlamentu, tak se řešily dozvuky finanční krize, migrační krize, krize spojená s Brexitem, takže je to jako, že jdeme od jedné krize k druhé. A všechny tyto věci společně mají také jednoho takového jmenovatele, aspoň podle mě jako z pozice politika, to tak hodně vnímám, a totiž, že, a není to jenom u nás, ale obecně bych řekla v celém světě, minimálně tedy v té úrovni, jakoby řekněme, Západu a třeba Spojených států, že se vytrácí významně u voličů zájem o faktičnost, řekněme o pravdu, když to řeknu pravdu velmi jako natvrdo, tak prostě ten zájem u velké části společnosti o to, aby vám politik nelhal, aby držel slovo v tom smyslu, jak co řekl večer, takže druhý den ráno platí, tak se je zajímavé pro mě sledovat, jak moc tady tato pro mě velká hodnota je pro čím dál větší skupinu voličů vlastně celkem jako jedno. Je to znát na těch výsledcích a i na těch komunikačních prostředcích. A když tady do toho více a více zasahují prostě ty komunikační prostředky, které dneska máme, které ještě před těmi 5 lety tak silné nebyly, jako jsou právě sociální sítě, ve kterých vy můžete tohoto využívat jako strašně dobře, protože vy můžete cílit tak specificky, tak jednoznačně a můžete vlastně určité skupině těch voličů, což možná je i vlastně ten výsledek toho doporučení, které tady říkal Jarda, ale na druhé straně je to vlastně strašně smutný, že jedné části voličů budete říkat to, co chce slyšet z hlediska třeba životního prostředí, druhé části voličů k těm, kteří jsou mezi těmi obranáři nebo kteří prostě tu otázku nevnímají jako důležitou, tak budete říkat diametrálně odlišnou věc a jenom ke každému se dostane jenom to, co vlastně chce slyšet, ale už ne to druhé, tak na ní nemá šanci ten volič zjistit, že vlastně lákáte obě dvě ty skupiny, každou na to, na co slyší. Tak to bohužel ty sociální sítě, zejména tady Facebook, fungují. A můžete se k tomu uchýlit, můžete být tou stranou, která se k tomuhle uchýlí a naprosto toho využijí. A je to i poměrně nejenom efektivní, ale levnější než celá řada jiných komunikačních prostředků. A nebo můžete si držet určitou laťku toho, že si řeknete, že tohle to pro vás je nepřípustné
a tohle to absolvovat nebo tohle to nechcete a pak možná tady tím pádem i ztrácíte, ale na druhou stranu, jako myslím si, že to je čestné. Takže my se neuchylujeme k takovýmhle věcem a samozřejmě, že tu komunikaci cílíme, to ne, že ne, ale netvrdíme těm skupinám zcela odlišné věci, tak jako to třeba někteří jiní dělají, nejmenuje, ale víme o tom a to si myslím, že může být také jeden z těch faktorů, krom toho, že teda ta konkurence samozřejmě je dneska úplně někde jinde, pirátská strana její posílení, takže my se vlastně více zase stran bereme od toho samého voliče, takže proto, byť je to o 4% méně, ale je to při vyšší volební účasti, která podle sociologů nám vlastně ubírá, tak je otázkou interpretace, jestli to je tedy pro nás úspěch či neúspěch, já to vnímám jako úspěch i z hlediska toho, že prostě jsme v jiných typech průzkumů, které se týkají sněmovních voleb, většinou kolem těch 10%, když to sečtu ty obě dvě strany. Takže pořád jsou to třeba v tomto směru přece jenom 1,65% víc. Ale samozřejmě, že je to prostě mandát. Navíc tam hraje roli opravdu, vezměte si ten přepočet těch hlasů, mnohem slabší co do procent lidovci, ale dva mandáty, jenom o jeden více. Myslím si, že tady v tomhle směru to je prostě vždycky otázka úhlu pohledu. Ale souhlasím s tím, že prostě celou tu politickou, řekněme, komunikaci a tak dále ovlivňuje řada faktorů a myslím si, že jedním z těch, kromě toho, co jsem jmenovala, je ještě to, že ten přehršel těch informací je strašně velký a proto také vlastně to rozčlenění do těch jednotlivých skupin a že střední třída se vlastně vyskytuje ve více, nebo ve většině, prosté většině z nich docela i dominantně, je vlastně zajímavý fenomén, který si myslím, že by stál za mnohem ještě hlubší zkoumání, které může tady tento průzkum být takovým, jako řekněme, vykopnutím, protože i pro nás by to určitě bylo dobré a zajímavé vědět do ještě většího detailu, který prostě by odhalil ty motivace a co vlastně to rozhodování přesně ovlivňuje. Takže to věk asi. Ale to je ono, není lepší komunikovat s lidmi ta témata, která je zajímají? To určitě ano. To neříkám, že ne, však to taky děláme. Ale na druhou stranu já popisuju něco jiného. Já popisuju to, že vy vlastně, dejme tomu najde na ten samý problém, říkáte úplně protichudná řešení pro ty lidi, kteří jedni chtějí slyšet to a druzí chtějí slyšet to. A to přece nejste konzistentní. To nejste férový vlastně. Je to zneužití toho, že víte dobře, že teda dám příklad, tady máme skupinu lidí, kteří považují nějaké téma vlastně za řešitelné regulacemi a druhou skupinu lidí, které zase naopak regulace děsí a řeknu si, že to neřešitelné regulacemi a každé řeknete přesně to, co chce slyšet, tak tím pádem prostě, a ani se to mezi sebou opravdu ty skupiny nedozvědí, tak to funguje bohužel v rámci právě tohoto cílení té komunikace v rámci sociálních sítí. A jako debaty v televizi nejsou tím jediným, co ti lidé sledují a podle čeho se rozhodují. Nejsou to jenom billboardy a tady tato komunikace, která je ta tradiční, která je ta mnohem hůře cílená, než je ta na sociálních sítích a na internetu. Tam opravdu máte možnost říkat zcela jiné věci těm skupinám, které to, co chtějí slyšet. A to si myslím, že je prostě také věc, kterou se vlastně vypořádáváme a není to úplně snadné, pokud to vyloženě nechcete takto zneužívat. Jasně, ale je to výzva samozřejmě. V tom celém výzkumu okrajově zazněla jedna věc, která mě nicméně připadá velmi podstatná. A obrátil bych se s otázkou na Iona Drew. Jednou z politických stran, respektive politických směrů, které historicky měly schopnost oslabovat střední třídu, byly sociální demokraté. Ti sociální demokraté v Česku v evropských volbách totálně vyhořeli. Dostali v něco přes 3,5% hlasů, což byla mimochodem pouze dvojnásobek počtu hlasů recesistické formace ANO vytrolím Europarlament. Ale sociální demokraté prohráli v Německu a je to vlastně celoevropská záležitost. Úpadek sociální demokracie. Proč sociální demokracie na tom je tak, jak je a nedokáže oslovovat
i střední třídu v takové míře jako v minulosti. Moc děkuji za pozvání na tento panel a já jsem rád, že jsem mohl navázat na spolupráci s Topazem. Co se sociálních demokratů týče, tak si myslím, že oni jsou ještě více postiženi tou střední třídou. Jestliže máme nějakou stranu v Evropě, která je spojována se sociálním zabezpečením a ku příkladu se sociálním modelem, tak lidé zkrátka očekávají, že budou dostávat od státu nějaké veřejné služby, jako jsou k příkladu školy nebo nějaké veřejné knihovny a podobně. A celá ta situace je mnohem komplikovanější, především v České republice. Sociální demokraté utrpěli velkou porážku a stejně taky v Německu. Nicméně v jiných zemích jsme byli svědci toho, že se některé sociální demokratické strany národní začínají zase odrážet, ku příkladu ve Španělsku nebo v některých severských zemích se odrazily ode dna. Já si nemyslím, že sociální demokraté jsou odepsaní, i když by to někteří chtěli slyšet, ale socialisté zůstávají druhou nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu. Navíc nesmím zapomínat na ten kontext, ve kterém se to odehrálo. A někteří lidé, kdybyste jim naslouchali, by vám řekli, že středolevá a středopravá sekce zkrátka už je minulostí, ale musím být docela opatrný a tady s tímto vyjádřením a sledovat, co se opravdu dělo. Když se podíváte na to období od roku 2014, tak to bylo ještě předtím, než propukla migrační krize, a bylo to ještě v době, kdy ta ekonomická krize nebyla ještě vyřešena v plném rozsahu. A v roce 2019 kandidovali ku příkladu Marine Le Pen ve Francii a dostala stejný počet hlasů jako v roce 2014. A mnohá jiná populistická uskupení v Evropě, jako ku příkladu hnutí pěti hvězd v Itálii, a na tom skončili také podobně jako v roce 2014. A podobně to bylo se španělskými populisty. Já si myslím, že ta střední třída se nám začíná štěpit a někteří příslušníci střední třídy volí třeba levicově, někteří zase více populisticky a podobně, ale jak sociální demokraté, tak i křesťanští demokraté, to znamená středopravicový subjekt, se zkrátka musí popasovat s tím, jak si udržet tu půdu pod nohama a obstát. Mezi křesťanskými demokraty vidíme trošku snahu se posouvat doprava a oslovit i některé populistické voliče. V některých zemích se to skutečně děje, ale nezafungovalo to. Ono to třeba zafunguje jedenkrát v jedněch volbách, jako to třeba bylo v Rakousku, tam to zafungovalo, ale jinde to nefunguje. Rozhodně ne dlouhodobě. Takže sociální demokraté jsou ale v mnohem složitější situaci. V mnoha zemích se voliči domnívali, že sociální demokraté spolu způsobili ekonomickou krizi, protože v té době byli u vlády. A navíc nesmíme zapomínat také na migrační krizi, která otevřela opravdu naprosto zásadní otázky pro středolevé politické spektrum. A tady toto spektrum bylo docela otevřené vůči migraci, nicméně především v Německu.
kde to nakonec vlastně skončilo velkým nárůstem obliby populistické strany AfD Alternative für Deutschland. Nedomnívám se, že by sociální demokracie byla mrtvá, má svoji budoucnost, nicméně na evropské úrovni bude zajímavé sledovat, jak sociální a křesťanští demokraté, liberálové a Evropská lidová frakce budou schopni spolupracovat, aby bojovali proti populistům. Populisté mají větší zisk mandátů, protože zkrátka ty ostatní politické subjekty nesplnily to očekávání voličů. A já si myslím, že skutečně nastává období nespokojenosti, aspoň se o tom začíná mluvit. Máme sice mnoho možností, můžeme více cestovat, máme nové technologie, ale přesto roste nespokojenost především se kvalitou služeb veřejného sektoru. A nemám na to jednoznačnou odpověď. Dělal pár poznámek. Mně se moc líbila vaše první otázka k tomu rozpadu těch hodnot, co tady říkal pan, nebo těch politických preferencí, co tady říkal pan Dvořák. No, ono to bude ještě horší. V Evropě máme strany, které vyhrajou volby do parlamentu a za 4 roky v parlamentu nevidíme. Příklad ze Slovinska. V České republice máme 9 parlamentních stran. To si myslím, že zákonitě musí udělat v hlavě voliče totální bramboračku, ve které se bude ještě hůř orientovat, než se orientoval do téhleté doby. Ale vy jste směřoval tu otázku zase naspátek na tu střední třídu a já zkusím vysvětlit, proč vlastně si myslím, že ta debata o té celé střední třídě neodpovídá tomu, co jsem tady ukazoval, a řeknu to na příkladu dvou klasických profesí, které vždycky do střední třídy spadaly. Lékař a učitel. Dneska, když si vezmete lékaře, který má svoji vlastní ordinaci a působí, řekněme, ve velkém městě nebo v Praze, a vezmete si lékaře, který chodí do krajské nemocnice pracovat jako lékař, který tam drží pohotovosti, tak to jsou dva úplně jiný lidi, kteří mají úplně jiný pohled na spoustu věcí. Už to není ten pan doktor, kde jsme mohli všechny prostě zařadit do jedné skupiny. A to tady se týká, nebo respektive ta změna, ke které došlo, tak je u toho povolání učitelského, protože bylo období, kdy to byl vždycky pan učitel a s respektem to byl pan učitel. A dneska už to tak prostě mnohdy není. Takhle se rozpadá ta střední třída. A jediná logická odpověď na tu otázku, kterou jste kladl, kdo to vyhrál, no vyhrál to vítěz voleb. A ono je to vidět u těch dvou posledních segmentů, které jsem ukazoval. Prostě hnutím ANO se podařilo uspět v těchto dvou segmentech a proto mají ten počet mandátů, který mají. Takže pokud bychom to zase nahlíželi zpětně, kdo nejvíc uspěl ve té střední třídě, která byla zásadní, tak to bylo hnutí ANO. Ale nemá smysl tím pádem vyvozovat nějaký závěr o střední třídě, protože ona je prostě diferencovaná. A dovolil bych si k tomu přidat jednu důležitou noticku, kterou tady říkal už Jakub, a to je rozpočet. Protože jestli vítěz voleb investoval do předvolební kampaně 35 milionů korun, což bylo deklarované číslo, oproti spojencům, kteří byli druhou nejsilnější stranou, která investovala nejvíc, a bylo to 15 milionů korun, tak samozřejmě tady si myslím, že se to trošku projevilo. On totiž ten posun, a možná i to souvisí i s tou sociální demokracií, se odehrává tak, že lidé, které jsme se zvykli, v řadě do střední třídy, veme si tyhle ty učitele a lékaři, tak jsou konfrontováni s tématy, kterým nerozumí, která nepovažují za důležitý, která jsou naprosto nová. A tato témata se v médiích a v tom veřejném prostoru objevují, protože se nám do toho agenda setting skupiny dostává kreativní třída a nastoluje témata, která prostě je neoslovují. Vyslyšíte velmi často z oblasti ekonomiky, nic není jisté, musíte se přizpůsobit. To není něco, co bych vítal s nadšením úsměvem, že nemám nic jistého a že se musím akorát povolání přizpůsobit. A druhý vliv, který tam je, tak je to, že pokud chcete být dneska úspěšní masově,
tak se používají příklady lidí, kteří jsou hodně odlišní. To je taky něco, co si myslím, že řadu lidí provokuje, protože proč musím být úplně totálně odlišný, abych byl úspěšný, když já mám vystudováno, co mám vystudováno, mám svoji práci, mám svoji rodinu a teď mi někdo říká, že ten svět se prostě jakoby točí úplně jinak. A z toho vzniká u téhleté skupiny lidí, řekněme, konzervativnější postoj k tomu, co je, obranářtější, abych byl přesnější, opatrnější. A samozřejmě tam hrají prim strany, které na tyhle ty obavy dokážou odpovědět a dokážou na ně reagovat a nabídnout nějakou alternativu pro tyhle ty lidi. To je otázka na to, kdo obsadil tu střední třídu. Přesto Česko je nějakým způsobem specifické. Já položím ještě dvě nebo tři otázky a pak dám prostor pro vaše dotazy, které určitě budou zajímavější a podnětnější než ty moje. Nicméně, Česko je v rámci Evropské unie unikátní nezájmem o evropskou problematiku. Nezájmem o evropské volby. Česko tentokrát bylo zemí s třetí nejnižší účastí v eurovolbách. Bylo to sice o 10% více než v roce 2014, kdy to tedy bylo 18%, nyní jsme měli 28% účast, ale průměr Evropské unie byl přes 50%. Takže ten nezájem o evropskou problematiku je evidentní. A když tady zaznělo, že ano, věnovalo do kampaně 35 milionů, spojenci věnovali 15 milionů, tak to také značí přece to, že ty strany se o evropskou problematiku tolik nezajímají a nedávají tolik prostoru. A logická otázka pro Tomáše Dvořáka asi jako první. Jaká je vlastně povaha toho českého nezájmu? Je to euroskepse, je to euronihilismus, je to euroignorace? Co to je? No, já myslím, že tam je víc faktorů, který se vzájemně jako protínají. Jedna věc je, že vy jste říkal, že ten průměr té volební účasti obecně v EU je kolem 50%. Ano. Tam jsou ale i země ze západní Evropy, kde ta tradice voleb do Evropského parlamentu je daleko delší. A u té volební účasti platí to, že tam taky hraje roli zvyk a ty lidi prostě jsou jakoby zvyklí k těm evropským volbám chodit a tím pádem i ta volební účast v těch západních zemích je vyšší. Takže to je jakoby jeden faktor, který tam je. Ta nízká volební účast v Čechách není úplně výjimkou, i na Slovensku je hodně nízká volební účast. A Slovinsko se přidalo taky. Slovinsko se přidalo a obecně v postkomunistických zemích je obecně ve všech volbách nižší volební účast než v těch západních zemích. No, takže jenom pro kontext, jako to není úplně něco specifického. Myslím si, že ještě jakoby druhým rysem je to, že postoje k Evropské unii jsou v České republice hodně spojený s pravicí a levicí. My máme pravici, máme pravicový voliče, který mají hodně pozitivní vztah k EU a máme levicový voliče, který mají spíš jako negativní vztah k EU. A ve velké většině zemí je to jakoby naopak, kdy ty levicoví voliči mají vlastně pozitivní vztah k EU a tím, že EU je hodně často hodnocená jako subjekt, který přináší nějakou jakoby sociální rovnost a solidaritu, tak ta EU je jakoby spíš jakoby motivuje hodně často spíše ty levicové voliče. Takže já si myslím, že to je jakoby propojení jednak nějaký historie, jednak toho, že v České republice není tradice voleb do Evropského parlamentu, prostě voliči nejsou zvyklí volit. A pak je to taky efekt toho, že máme pravici, která má pozitivní postoj k EU a do toho ještě vstupuje ten faktor, že více chodí volit lidi, kteří mají vyšší status a mají vyšší vzdělání. Takže tím, že máme pravici, která se skládá z lidí s vyšším statusem, který více chodí volit, a potom máme levici, nebo levicové voliče, kteří mají nižší status a nižší pravděpodobnost, že jakoby budou volit, tak pro tu levicovou část ty evropské volby prostě jakoby nejsou zajímavé. Takže je to vlastně mix jako několika věcí, které se podílejí na té nižší volební účasti.
Markéta Pekarová Adamová, je to opravdu jenom záležitost toho, že nejsme zvyklí chodit k evropským volbám. Když se podíváme třeba do Polska, tak tam byla volební účast skoro o 10% vyšší než u nás, postkomunistická země. Po Baltii to samé. Bulharsko, které na tom bylo posledně mizerně podobně jako my, to mělo také vyšší volební účast. Tak co to je? Co to je v Česku podle vás? Já si myslím, že to nemůžeme takto jednoduše hodit právě jenom na ten nezvyk chodit k těmto volbám. Myslím si, že velký efekt vůbec celého vnímání Evropské unie a toho tématu u nás, jste stále ještě 28 jako nejeuroskeptičtější země, má prostě stále ještě to období prezidentování pana Klause. To je, jsem o tom přesvědčená, že ta tehdejší jeho rétorika, která byla jednoznačně jako zaměřená proti unijně, tak zasila tady takovéhle vnímání u velké části společnosti. Do dneška se jakoby v určité části drží velmi intenzivně, protože je dále přiživováno. Vidíme to třeba i na debatě o euru. Když vezmu nám blízké Slováky, kteří ho prostě přijali ne úplně jednoduchých dobách a dneska po těch 10 letech, já mám manžela Slováka, takže tam mám část rodiny a pamatuju si, že jsem se na to ptala třeba právě ty nejstarší generace mojí rodiny na Slovensku a ptala jsem se babičky mého muže, která je 80, co ona říká na euro, protože jsem si říkala, tak jaké je to zvyknout si vlastně po tolika letech, desítek let života bez něho a teď posledních 10 let tedy jenom s ním, tak řekla, každých bylo víc. Jenom. Takže vůbec jako nevnímala jako téma pro ní a to je generace, která si myslím, že u nás je velmi jasně odmítavá, protože si prostě neumí představit to, že by se mělo třeba v tomto směru změnit měna u nás. Takže si neumí ani představit, že by se ještě tato debata vůbec jako vedla, to je prostě vyřešený, to je jasný. Takže tady je celá řada těch, řekněme, témat, která jsou u nás i pro strany, které by rádi, třeba v tomto případě TOP 09 je pro přijetí eura, ale když vám vyjde v průzkumech, že je tak maličká podpora, tak jako my prostě pragmaticky, bohužel tedy, taky kolem něho napšlapujeme raději opatrně, protože jste říkal to cílení, tak to je přesně jedna z těch věcí, že prostě na billboardy si ho tentokrát prostě nedali jsme, jako protože to víme, že není úplně to, co ti lidé přivítají. Bohužel. Takže vlastně jste udělali to, co jste říkala, že dělat nikdy nebudete. Ne, to není to samé, vy to pořád směšujete a já jsem to vysvětlovala, myslím si, že docela jasně, takže jste to určitě taky pochopil. Že to není o tom, že bychom neříkali, ale prostě tak jako cílíte, tak víte, že prostě s určitým tématem dneska není ta pravá doba ho jako razit natolik vehementně, ale to neznamená, že to v tom programu není. To je jenom o tom, že na ten billboard se vám vyjde 5 hesel, nevyjde se vám jich tam 30, která v tom programu máte. A pak bych ještě řekla k tomu, k té neúčasti u tohoto typu voleb, my jsme, což je tedy také zajímavý průzkum agentury STEM, který nám byl také prezentován před ještě volbami do Evropského parlamentu, diskutovali s sociology ze STEMu celá zajímavý fenomén, který z toho průzkumu jednoznačně vyšel. Tady je velmi nízká znalost toho, jak vůbec evropské instituce fungují. Prostě není tady příliš velká znalost toho, jaké jsou kompetence jednotlivých aktérů, kdo rozhoduje ve skutečnosti, co má za kompetence Evropský parlament, co Evropská komise a tak dále. Ale zároveň u těch lidí převažuje pocit, že to fungování se musí změnit. Takže je to vlastně takový paradox, protože já jsem to glosovala při prezentaci toho průzkumu, že kdybychom začali lidem vlastně popisovat to, jak to teďka funguje a říkali tomu změna. Takže pro obrovskou část té populace, a to se nikoho nechci dotknout, by to mohlo znít jako, že ano, tohle to by bylo pro ně jako akceptovatelné. Takže já si myslím, že tady chybí občanská vlastně uvědomělost o některých věcech, vzdělávání o těchto vlastně souvislostech, o tom, co všechno jsou, co je to nařízení, směrnice a tak dále. A oni toho rádi využívají právě někteří politici, kteří vědí, že lidé zas tak dobře neorientují se tady v těchto záležitostech, protože možná jsou složité a tím, že to je ještě navíc takto jako daleko
A i média o tom informují, a to teda určitě taky to uslyšíte, protože já si myslím, že nejhorší zkratka je Brusel. Jako to je prostě nejhorší říkat, něco rozhodl Brusel, protože to vypadá jako, že my tam nerozhodujeme, jako, že my u toho nejsme, že náš premiér tam nejezdí na ty rady, že tam prostě jako je to bez účasti českých europoslanců, že to je bez účasti jako nás jako členů. A to je podle mého názoru, ta zkratkovitost té komunikace vytváří také jakoby to odosobnění a u velké části lidí vnímání, že Evropa je něco jinde, než jsme my a že my nejsme jako součástí vlastně až tak plnohodnotnou. Takže to si myslím, že celá řada těch věcí, které pak přispívají k tomu, že vlastně když ničemu nerozumím, tak proč bych tomu věnoval ten čas, studoval si nějaké programy ještě navíc, nebo si prostě vážil cestu k volbám. A ještě si přihřeju polívčičku, že já se snažím teďka velmi o to, aby jsme měli možnost zapojovat také vaše krajany, kteří v evropských volbách tedy nemůžou volit ani na ambasádách. Takže jedno z těch témat, které my jako dlouhodobě se snažíme prosadit, jsou korespondenční volby. Vím, že pro mnoho to zní jako, že pořád je to něco zpátečnického, když už máme skoro 20 let, tedy pětinu tohoto století, 21. století za sebou. A že bychom se měli soustředit třeba aspoň jako dál ještě na digitální formu, ale myslím si, že prostě jakékoliv distanční hlasování je další jakoby podpora toho, aby ta volební účast mohla zrůstat. A tam by to bylo i navíc pro řadu těch spoluobčanů, kteří mají ten zájem a mají ho velký, ale bohužel ho nemají umožněný fakticky, protože pro ně to je opravdu s velkou překážkou se jich vůbec účastnit. Drobnou větu, říkat ta média je něco podobného jako říkat ti politici. Chtěl bych se zeptat Jakuba Charváta, abych neříkal ti politici. Co dělají ty síly, které to s Evropskou unií myslí, řekněme, vážně a dobře? Myslí to tak, že Česko je součástí Evropské unie, ne že Brusel, to jsou ti oni, kteří nám škodí, ale že Evropská unie jsme my. Co dělají tyto síly vlastně špatně, nedokonale, že to povědomí o evropských institucích, fungování Evropské unie, o tom, co znamená vlastně pro Česko, které se potom odráží v té nízké volební účasti, co dělají špatně nebo nedokonale, co by měli dělat jinak? Tak co dělají špatně? Já myslím, že se málo bavíme o tom, co to je Evropská unie, myslím, že se třeba málo bavíme o tom, co to je demokracie, co to obnáší. Já mám totiž pocit, že ono to jako trošku všechno spolu souvisí. Jako v listopadu 89 teda se tady přišlo nějakým způsobem k demokracii a máme pocit, že to skončilo, ono už se to pak udělá samo. A vlastně dneska nás nezajímá, jaká jsou demokratické hodnoty, co obnáší demokracie. Teďka je to módní, že tak jako jednou za 4 roky se zvolí, jak dostane nejvíc hlasů, tak ten si může dělat, co chce. Což ale s demokracií nemá za stolik, myslím, úplně společného a myslím si, že třeba s tou Evropskou unii je ta situace velmi podobná. Když se podíváme na ta různá měření, tak v roce 2004 nebo před rokem 2004 těsně, když se vstupovalo do Evropské unie, tak tam ta měření vycházela, že to povědomí o Evropské unii, jejich institucí, o fungování je poměrně vysoké v rámci české společnosti a v okamžiku, kdy jsme prostě do té Evropské unii vstoupili, tak vlastně jako bylo hotovo, bylo uděláno a úplně nás to přestalo zajímat a nějakým způsobem jsme na to rezignovali. Ať novináři, ať politici, ať akademici, někteří. Učitelé, někteří jasně jsou tady třeba parlamentní listy, kteří se hodně věnují evropským tématům. Takže to je jedna rovina toho problému. Druhá rovina toho problému, já ono to tady zaznělo. V určitém okamžiku tady vlastně byl jeden hlas velmi výrazně dominantní, myslím, v tom českém veřejném prostoru, hlas pana prezidenta, který byl velmi výrazně euroskeptický, což tady, myslím, vytvořilo jakoby atmosféru nějakého kritického postoje k Evropské unii. Pardon, teď se bavíme o Václavu Klausovi nebo o Miloši Zemanovi? Ne, jsme u Václava Klauze. Což, myslím, jako tady vytvořilo takovou atmosféru, že vlastně ten vztah té Evropské unii vlastně jako není úplně pozitivní a minimálně tady, myslím, vznikl pocit u těch, kteří se třeba o to tolik nezajímali, že vlastně ten postoj negativní vůči Evropské unii je fajn a proč ho nemít. A třetí rovina problému je, že ono pak samozřejmě je mnohem jednodušší něco kritizovat a říct prostě to je špatně, než složitě vysvětlovat, proč to tak vlastně není a proč je to dobře a pokud
se pak máte účastnit nějaké diskuze a úplně té problematice nerozumíte, což si myslím, že je realita velké části české společnosti, tak vlastně jako jednodušší přistoupit na ten postoj, že ta Evropská unie funguje špatně a to je možná ten problém, který tady řešíme. No. Ano, jistě. Jenom k těm negativním postojům. My jako říkáme, že vlastně Češi mají hodně negativní postoje k EU, nicméně nebylo to tak úplně vždycky. Já mám pocit, že ty výzkumy ukazují, že zhruba do roku 2008-2009 ty postoje byly daleko, daleko pozitivnější. A myslím si, že tam potom nastal propad, který byl spojený s nějakým ekonomickým propadem a s tím, že hodně lidí jako očekávalo, že EU bude ten garantý prosperity a díky členství v EU se nám vyhnulo nějaký procesy, které se nám nakonec nevyhnuly. Tak to je jenom jako... Ale já myslím, jako, že děkuji za to doplnění, já jsem se jako snažil naznačit, že jako tady vlastně převážel nějaký názor, který ale podle mě možná ani dneska tak úplně té realitě neodpovídá, že možná my jsme mnohem méně euroskeptičtí, než deklarujeme, jak euroskeptičtí jsme. Jo, já jsem jenom chtěl říct, že za to nemůže jenom Václav Klaus, ale že tam jasně. Byly nějaký objektivní procesy, které vedly k tomu, že nějaký naděje, které byly vkládány do Unie, se u některých obyvatel úplně naplnily. Tak, teď jsme. Pardon, teď... Jako v 9. roce jsme to Evropě chtěli osladit. Teď jsme věnovali velkou část českému pohledu směrem do Evropy, do Bruselu. Ale mě by zajímalo od Iona Dry, jak vlastně vypadá Česko z toho evropského pohledu? Ta česká euroskepse, ten nezájem. To je docela zajímavé vědět, jaký je ten pohled z Bruselu na Českou republiku. Já si myslím, že ten pohled se utvářel za nějakých posledních 10 let a převládá si názor, že každý Čech je euroskeptik a že většina Čechů nemá úplně zájem o dění v Evropské unii. A takový je asi převládající názor, ale já si myslím, že ten český postoj je třeba vnímat v tom ve středoevropském kontextu. Chyby byly na obou stranách, především v letech před i po rozšíření. A na západě převládal názor, že Evropská unie se zkrátka rozšíří a Brusel bude posílat velké prostředky v rámci kohezních fondů do východní části Evropy a zvýší se také životní úroveň a všichni budou jezdit třeba škodovkou a budeme zpívat Beethovena. A především na západě potom převládal názor, že členství v Evropské unii je takovým všelékem na všechny problémy. Když se podíváte tedy zpět, ohlédnete se o 15 až 20 let, tak je třeba si uvědomit, že jsme zažili nejhlubší ekonomickou krizi od 30. let, která následovala potom migrační krize. Takže to bylo takové procitnutí, kdy všichni opravdu prozřeli. Takže můžeme konstatovat za východní i západní Evropu, že ministři velmi rádi jezdívali do Bruselu, účastnili se jednání, přijali to, co se tam rozhodlo a když se pak vrátili do svých členských zemí, tak najednou začali obviňovat Evropskou unii z toho, že tam bylo rozhodnuto vlastně o něčem, co jim nevyhovuje a že s tím neměli nic společného. Ta Evropská unie si vlastně v tomto tomu vůbec nepomůže. Mohla, protože nedostatečně vysvětlovala ty věci. Lidé jsou v zásadě také překvapení nedostatkem kompetencí Evropské unie.
ku příkladu Evropská unie má minimální vliv na vzdělávací soustavu v jednotlivých zemích. Takže si myslím, že obě strany přispěly té současné situaci, ale já osobně se nedomnívám, že by Češi byli větší euroskeptici, než je tomu v západní Evropě. Myslím si, že také opravdu záleží na historických zkušenostech a že zkrátka ta historická zkušenost může někde chybět. Lidé ve východní Evropě se často porovnávají se svými okolními zeměmi, ale musím říci, že my, když jsme vstupovali do Evropské unie v roce 1973, tak jsme byli velmi chudí a posunuli jsme se a rostli jsme výrazně rychleji než třeba jiné země, jako třeba Španělsko, třeba 2,5x. A myslím, že je ještě příliš brzy na to, abychom pochopili, v čem je specifická ta česká pozice. Já bych dal prostor vám. Kdo má dotaz na kteréhokoliv z našich hostů? Já se... Tady máme ještě lepší mikrofon. Jo. Není oranžový, je černý, tak to má být. Nebudem dělat žádnou propagandu. Chci se zeptat, samozřejmě přišel jsem pozdě, tak se omlouvám, byl jsem ještě zabit málem kroupama, ale otázka by byla taková, samozřejmě každý asi z nás, to jsme se tady sešli, chceme tu Evropu, aby fungovala, aby byla silná a pro nás, pro Evropany, že? Ale problém je asi v tom, že jsou síly, které tomu brání z čistě pekuniárních motivů. Třeba Německo, vidíte, nechce dát těch 7% HDP na federální rozpočet a bez toho nebude fungovat euro, nebude fungovat Evropská unie, nebude fungovat prostě nic a budou nadcházet další a další krize a kdo z toho bude těžit? Samozřejmě populisté, nacionalisté a tyhle ty protievropské síly. Takže jakým způsobem se dá ta Evropská unie přesvědčit, aby opravdu z toho procenta, což je směšné, 1% na HDP nebo 1 a něco, že, aby šla aspoň k těm 7, což je prostě minimum. Bez toho nebude ten projekt fungovat. Víme? Nevíme? Děkuji. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak otázka směřuje k tomu, jak zvýšit příspěvky členských států do rozpočtu Evropské unie na tu úroveň? To je velmi odvážné. Chce na to někdo reagovat? Nebo jinak, je to podle vás správná cesta, která by přesvědčila voliče, možná v celé Evropě, primárně v Česku, aby změnili svůj postoj k Evropské unii? Markéta Pekarová-Adamová. No, já teda budu glosovat současné dění u nás, ale jak můžeme chtít potom německém daňovém poplatníkovi, aby nám tady platil druhého nejbohatšího Čecha? Jako to, dokud si my nevyřešíme tady tenhle ten lokální domácí tuzemský problém, nebo když vidí, jak Orbánovi příbuzní těží z evropských fondů a tak dále. Takže já si myslím, že teďka je jako velmi pro českou politickou scénu nelichotivá situace výchozí k tomu, abychom vůbec něco takového jako agendu vznášeli, dokud teda nebudeme v jiné pozici s možná jiným premiérem, abychom vlastně to, co se pak následně ty peníze přerozdělují a my z toho zatím máme mnohem víc, než kolik dáváme, a pak ještě, když se vezmu, jakým způsobem ty peníze jsou jako využívány v rámci tedy toho nejaktuálnějšího skandálu, tak si myslím, že to raději vyřešme nejdřív tohle. To nám dělá mnohem větší problém v rámci i toho vnímání ostatními. Já být německým daňovým poplatníkem, francouzským daňovým, španělským a tak dále, tak teda z toho nadšená nejsem a myslím si, že tohle to ani nejsem jako český daňový poplatník. Takže myslím si, že tady tohleto je třeba v dnešní chvíli jako mnohem vlastně aktuálnější věc, kterou bych měl říct. Já bych se zeptal úplně z druhé strany v téhle souvislosti Jakuba Charváta.
Není to spíš tak, že ten, kdo by, řekněme, dal více rozpočtu a tím pádem více exekutivní moci evropským strukturám, tak že by to byl ten samý člověk, který by spustil v Česku proces Czexitu? No, na to se těžko odpovídá. Mě teda napadla glosa k té předchozí otázce, jestli teda se změní ten vztah, tak až budeme dávat my 7% z rozpočtu, tak určitě se ten vztah změní k Evropské unii. A na tu druhou otázku odpovědět neumím. A jak se změní negativně? No, až budeme dávat 7% našeho rozpočtu, tak už tam nebudem. Chce reagovat i Ondra? Já... Ta otázka týkající se peněz je hodně zajímavá. V Bruselu se má za to, že je dohodnuto, že by se mělo vydávat více peněz na věci, které se týkají imigrace, kontroly vnějších hranic a tak dále. Nicméně v řadě zemí střední a východní Evropy se řeší to, že sice chtějí více peněz evropských fondů, ale nedokáží využívat ani to, co jim náleží, například Rumunsku, Bulharsku. Takže ta otázka peněz je obtížná, ale musíme se zaměřit především také na strukturální záležitosti. A nesmíme také zapomínat na to, že 36 až 37% celého rozpočtu Evropské unie jde na zemědělství, na společnou zemědělskou politiku. A pokud zvýšíme příspěvky jednotlivých států, tak to bude mít dopad i na společnou zemědělskou politiku. A to by byla opravdu velká otázka, kterou by řešily všechny členské státy. Těch hodnotových preferencí a toho, co je zajímá na Evropské unii a co na ní oceňují, je ten ekonomický benefit právě tím klíčovým? Určitě pro jednu skupinu. Jaroslav Poláček. Určitě pro jednu skupinu jako zcela zásadní. Není preferovaný tak, že by šli s tou vlajkou toho čistého příjemce fondů z evropských fondů dopředu, ale jsou to lidi, kteří si velmi pragmaticky uvědomují, že kdybychom v Evropské unii nebyli, tak by tyhle ty peníze nebyly a že s tím souvisí prosperita této země. Že to řeknu jinak, z jiného pohledu, to jsou lidi, kteří vám možná nepůjdou k volbám do Evropského parlamentu, ale v jakýmkoliv průzkumu a v referendu nebudou hlasovat pro Czexit. Je to jednoduchý. Ale k té ekonomice mě jenom napadlo, respektive jsem si vzpomněl před 5 lety, kdy tady proběhla řada výzkumů a rozsáhlé debaty o tom, proč máme tak tragicky nízkou volební účast, byla o 10% bodů nižší, tak ten většinový názor, který zaznívá, byl přece ten, že Evropská unie, fungování institucí je nesrozumitelné pro českého voliče, to bylo to, na čem se většina těch lidí shodla. A Markéta Pekarová Adamová to tady zmínila, že je tady velký handicap v tom porozumění toho systému. Když něčemu nerozumím, tak mě velmi těžko donutíte k tomu, abych chtěl volit, protože nevím, co dělám a radši zůstanu doma. Nevím, jestli je úplně správné to komparovat s pobaltskými státy, protože kdybych měl na polovině hranice Rusko, tak samozřejmě tam ta motivace jít k volbám do Evropské unie ještě daná něčím trošku jiným, než porozumím Evropské unii. Jenom bych si dovolil glosovat, že v současné době v souvislosti s střetem zájmu premiéra se myslím pochopení pro systém čerpání evropských fondů v České republice výrazně zvýšilo, takže to má velký edukativní efekt. Vaše otázky? Dobrý večer. Mám takovou základní naivní otázku. Do které kategorie patřím? Je mi 80? Odpracoval jsem 45 let včetně základní vojenské služby a mám slabounce nadprůměrný důchod. Tak do jaký třídy patřím? Jestli mi někdo může, jestli tady vůbec můžu zůstat, jo? Tak zcela určitě tady můžete zůstat. Jakub mi tady napovídá, mně se moc líbí to, co napověděl. Vzhledem k tomu, že sedíte, tady jste určitě mladý libera. A
ještě mám další teda, když mám ten mikrofon. A teď už se ptáte jako mladý liberál. No, jak jsme slabě pod tím průměrem evropským, co se týče těch voleb, jestli se započítává v té Evropské unii taky ty volby, kde je povinná účast, jak, myslím Belgii nebo kde, jak to prosazuje ten prezident Zeman? Odpovím, započítává, ale máme tady na to povolenější. No, započítává, ale i když to započteme, nebo i když tyhle ty země odečteme, tak pořád jsme výrazně pod průměrem, takže nic se nemění. No, ale neznamená, že tam je ta účast 100%. Já jsem se dívala na to, kolik tam byla, měla myslím 86%. Takže když jsou povinné, tak to není jako, že 100% mají. Mně v souvislosti s rozdílnou volební účastí v západu evropských zemích, ve východní Evropě a v Česku zaujala vlastně ještě jedna věc. Rozdílná témata, která v těchto jednotlivých částech Evropy voliči akcentovali. A konkrétně mám teď na mysli problematiku ekologickou, problematiku klimatické změny. V západní Evropě, například ve Francii, to bylo ve Španělsku, to bylo jedno ze zásadních témat. U nás právě naopak. U nás to v podstatě nikoho nezajímalo, žádná politická strana to nekomunikovala jako svoje hlavní téma. Co zatím je? No, zkuste to samozřejmě. Jo, tak určitě pak ještě budou erudovanější, tak s dovolením. Já jsem byla zrovna týden před volbama ve Švédsku na služební cestě s výborem pro životní prostředí. Tam to bylo téma číslo 1 až 2 těch stran. Byť švédsky neumím, tak na některých těch jejich berouscích takzvaných, na těch plagátech, to bylo úplně evidentní, že to téma je ekologie. A bavili jsme se tam o tom i s tamními politiky. A už i ve volbách do jejich parlamentu to bylo jedno ze 3 nejhlavnějších témat. A my jsme se dělali také průzkum, jak moc to zajímá u nás voliče. A také to bylo jedno ze 3 hlavních témat pro voliče, kteří by tady byli mladí liberálové a kteří jsou naše přesně cílová skupina, jedna z těch cílových skupin. Takže bych poopravila to, že to tady nikdo nezvedal, možná ne jako hlavní téma, to máte pravdu, ale jako jedno z těch, třeba dejme tomu top 3 témat, to určitě spojenci, když takhle nazvu to naši kandidátku, měli. Už jenom přítomností strany Zelených a Lesa, tedy liberální ekologické strany a akcentací těch témat. A třeba pro Luďka Niedermayera, který byl absolutním vítězem vlastně v těch preferenčních hlasech, to je jedno z těch nejdůležitějších témat, které komunikuje, věnuje se jim. Takže myslím si, že řada těch voličů na to opravdu dneska slyší, ale máte naprosto pravdu, že je to ještě stále pořád jakoby méně než v těch západoevropských zemích, kde to téma začalo už výrazněji dominovat a u nás se pořád ještě pohybujeme u těch témat jako více bezpečnost, částečně i migrace, i když už opadá, ale teď už no, asi... Vyplývá z toho průzkumu podle Jaroslava Poláčka něco, co by směřovalo k tomu, že střední třídu například bude zajímat ekologie, klimatická změna. Vy mi pořád dáváte dohromady a děláte mi to těžký, pane Hancejku. Ale já si myslím, že téma ekologie rezonuje v České republice, jenom otázka, jako kde to téma jako vidíme. Pokud se nepletu, tak téma vody, péče o vodu, dostatku vody je něco, co hýbe českou společností, co v dlouhodobě vychází jako velmi zásadní téma. Nám vyšlo dokonce v tom výzkumu jako jedna z největších obav, která panuje. A to je přece téma ochrany životního prostředí taky. A nebo můžeme říkat téma zemědělské, ale myslím, že to spadá do tohoto segmentu. Takže byť možná nebylo na billboardech při volbách do Evropského parlamentu, tak tohleto si myslím, že je ekologické téma, které v České republice žije a které lidi zajímá. Proč to nevidím na těch billboardech, Jakub Charvát? Co to je za úvahu? Proč, když tedy víme, že lidi něco zajímá, proč to ty politické strany neuchopí a nedají si to na billboardy?
To asi bude mít nějaký důvod, že? Tak přesně tak, tak asi to nebude to, co přitáhne voliče ANO, kteří tady ty billboardy měli, že jo. A asi bychom furt neměli zapomínat na to, že i ty volby do Evropského parlamentu se odehrávají v nějakém prostě politickém kontextu i domácí politiky a vzhledem k tomu, v jaké situaci jsme v současné době v České republice v roce 2019, tak samozřejmě jsme viděli, že některá témata byla upřednostněna. V tuhle chvíli asi tohle nebylo úplně to hlavní mobilizační téma. Může to být někdy mobilizační téma v Česku? Určitě to může být mobilizační téma, já se dovolím tvrdit, že už historicky jakoby částečně bylo něco, co přitahovalo pozornost a přinášelo nějakou alternativu do toho tradičního pravolevého, řekněme, politického boje. Trváme na pařížské klimatické dohodě, TOP 09. A určitě je to téma, které se může vrátit, ale myslím, jak tady jakoby zaznělo už několikrát, my si tady teďka řešíme jako jiné problémy, které jsou mnohem více národní a projevují se i v těch jiných typech voleb, než jenom v těch parlamentních nebo v těch sněmovních. A dokud se nevyřeší tato otázka, nějakým způsobem se jakoby neuklidní ta politika, tak ta témata, která mají mnohem větší náboj, jsou přesně ta témata, která tady vidíme a to, co se teďka děje u nás. Bude ekologie něco, co bude hýbat Evropou, jak na evropské, tak na národní úrovni? Vidíme například v Německu se historicky poprvé strana zelených stala nejsilnější politickou stranou. Už se tady hodně mluvilo o tom sestupu té levice v západní Evropě, ale já bych to nepřeceňoval. Řada politických strategií v západní Evropě popsala ten kontext jako určitý luxus. Pokud hledáte práci, chcete, aby vaše děti chodili do školy, tak jak si nemáte čas se zabývat ochranou deštných pralesů. V těch rozvinutých zemích, kde mají lidé vyšší příjmy, tak už to začíná být tím tématem. A u řady lidí ta volba strany zelených byla určitým protestním hlasem a byla to vlastně taková výzva těm tradičním stranám, aby se více snažili. Takže s postupujícím časem a s postupujícími klimatickými změnami, až to bude více očividné, v každodenním životě, s přibývajícím suchem, se postupně chování změní. Už to například je viditelné například ve Švédsku a v dalších skandinávských zemích, například v Norsku. Takže i když to bylo považováno za luxusní téma pro vyšší a vyšší střední třídu, tak vlastně od roku 2019 už to začalo zajímat i ty nižší třídy v západní Evropě. Já asi nemám otázku, ale spíš asi jenom poznámku ohledně té propagace Evropské unie. Já si myslím, že Evropská unie se málo jako pozitivně propaguje, protože jestli to je dobrá věc, tak by ta propagace měla být, nebo ta reklama by měla být spíš mluvit o těch pozitivních věcech, což bohužel ani v české televizi moc neslyšíme, když teda pominu ty ostatní soukromé televize, kterým asi jim se dělají zprávy podle svýho. Ale když se to je veřejná televize, tak většinou plno lidí vlastně zkratkovitě přemýšlí, že ano, to nám jako, tohle přišlo z Bruselu, i všechny ty ministerstva vlastně se na to odvolávají, to nařídil Brusel, to musíme udělat, což je samozřejmě nesmysl. A proč třeba, když se mluví o nějakém přijetí nějakého zákona nebo vyhlášky, nebo já nevím, tak proč třeba jako se neřekne, že jsme spolu rozhodli s Bruselem o tomto, aby to bylo jasný, že jsme samozřejmě na tom se podíleli, jako ty naši evropští poslanci. A potom ještě, že vlastně, já teda jsem taky z generace, která zažila vlastně ještě RVHP a myslím si, že bohužel plno lidí, což je řekněme 2-3 miliony voličů, tohle pořád má jako v mysli a mají zkratkovitý myšlení v tom, že tenkrát Moskva, dneska Brusel, což je samozřejmě taky nesmysl, nedovedou si to spojit a je to úplně o něčem jiným. Většinou jsou to asi lidi z té, nechci samozřejmě kategorizovat nebo generalizovat, že to asi budou z té, ty voliči
SPD a DSSS a já nevím, těch ostatních takových jiných alternativních stran. A jenom potom ještě jenom na okraj, že pan inženýr Václav Klaus senior, teda, že i když teda dneska je skeptický nebo je euroskeptický, tak vlastně on podepsal všechny ty smlouvy důležitý, kdy jsme vlastně přistupovali k Evropské unii, což je zajímavý, dneska má úplně jiný názor, nebo spíš takový ten exitový názor. A potom spíš jenom takový dotaz, nebo ne dotaz, ale škoda, že současný, nebo dnes inženýr Miloš Zeman, že vlastně ačkoliv vyvěsil evropskou vlajku, tak nějak vlastně tu Evropskou unii nepropaguje pozitivně, spíš bych řekla, že buď mlčí, anebo když něco řekne, tak je to spíš asi trapný, asi bych tak řekla, než že by tu podporoval třeba tu Evropskou unii. A i všichni vlastně ty ministři, je mi líto, že nikdo vlastně nemluví pozitivně o těch zákonech nebo o těch pozitivech, které Evropská unie přinesla České republice. A všichni akorát mluví o třeba o byrokracii, která samozřejmě u nás je asi třikrát větší než v Evropské unii. A všem se samozřejmě líbí, že dostáváme dotace, které si myslím, že nejsou úplně jakoby férový. To asi tak všechno. Děkuju. Já bych z toho možná vydestiloval otázku. Jak velký vliv podle Tomáše Dvořáka má nám veřejné mínění chování jednotlivých českých špičkových politiků? Když třeba lidé slyší od premiéra, že z Bruselu přišel útok na Česko, když slyší od Miloše Zemana to, co od něj slyší, podílí se rétorika špičkových politiků na postojích české veřejnosti nějak významně? No, jako rozhodně podílí, ale a rozhodně třeba Václav Klaus má vliv na to, že ten diskurs v České republice vůči EU je takový, jaký je. Nicméně ještě k té jako otázce, tam vlastně zaznělo to, že bychom měli dělat jakoby větší reklamu. A já si jakoby úplně nejsem jistý, protože vlastně já mám pocit, že postoje k EU v období, kdy se vstupovalo do EU, když bylo referendum, tak byly hodně pozitivní a myslím, že to, no, že to referendum dopadlo nějak 75. Účast nebyla úplně velká, ale takže kolem toho roku 2003 a jak jsem říkal předtím, až do roku 2008 ty postoje byly pozitivní. A já mám pocit, že když Česká republika vstupovala do EU, tak hodně lidí mělo z EU prostě spojený nějaké jako očekávání ekonomické prosperity. A myslím si, že ze členství v EU některé skupiny v České republice těžejí víc a některé těžejí míň. A myslím si, že existuje prostě skupina lidí, třeba starší lidi 50 let, kteří žijou tak trochu na periferii, kteří prostě těch jako benefitů z EU mají prostě daleko míň než ty mladší lidi. Takže já si myslím, že to není něco iracionálního, já si myslím, že za těma negativnějšíma postojema jsou prostě nějaké jakoby racionální důvody, které vycházejí od skupin lidí, kteří prostě z té EU nemají ty benefity, jako třeba lidi, jako my, co tady sedíme. Dámo a pánové, dá se dělat něco jako reklama na Evropskou unii, aby to fungovalo? Já nevím, jestli úplně reklama, ale myslím si, že tady furt základní problém je ta neznalost té problematiky a spíš než reklama, jak by to chtělo nějakou formu občanského vzdělávání, kam by patřila i právě to evropanství, patřila i ta mediální gramotnost a tak dále. A pak by možná to vnímání bylo trošku jiné. Já si myslím, že to vnímání je zjednodušené a zkratkovité prostě proto, že to Brusel je daleko, na Brusel se dobře útočí a to téma je pro většinu asi složitě uchopitelné, nebo možná vlastně ani vůbec tak složitý není, ale nikdo to není schopen a ochoten v tom omezeném prostoru, do jaké míry ještě to publikum schopné vnímat vlastně tu problematiku vysvětlit. Takže já bych tu reklamu viděl v tom, že vlastně si jako pokusíme vysvětlit, jaké to má výhody, proč to vzniklo. Myslím, že třeba jako na to se úplně zapomnělo, že to má nějaký, a jsme zase u té historie, má to nějaký historický kontext, přineslo to asi něco pozitivního.
Ale na druhou stranu myslím, že zůstává jako otázka, jestli ten stávající formát je ten ideální. Kdo by to měl dělat? To vysvětlování. Politický komentátoři. Politici. My všichni a politologové samozřejmě, my všichni a samozřejmě taky z druhé strany musí být ten zájem, asi by se veřejnost měla začít více zajímat. No. Počkej, jestli mám na mikrofon. Ne, kvůli překladatelům, potřebujeme pozadu. Já mám teda, já jsem začal pozdě, takže mám teďka děti, které prošly střední a základní školou. A to už je vlastně celý období, kdy jsme v Evropské unii byli a myslím si, že se tam o tom nedozvěděli vůbec nic. Jo. Takže to, co jsme je nenaučili doma, tak vlastně, a to myslím, že je úplně ten, to je úplně ten základ, pokud se chceme někam posunout, jo. Protože žádný politik jako nedosáhne toho, co dosáhne prostě učitel. A rodič samozřejmě, čili to je jako, myslím, že ten úplný základ, abychom aspoň v těch dalších generacích měli ten pohled takový trošku zdravější, protože i ta Evropská unie podle mě se prezentuje poměrně zmateně. Jo. Celý ten systém je poměrně takový nepřehlednej, když to řeknu, jo, jak tou lokací různou, že jo, a tak dále, sám jsem prostě začátkem 90. let několikrát byl na Radě Evropy, co se týče v boji proti dopingu a podobně, a byl jsem z toho teda úplně zmatenej, jo, protože vyznat se v tom prostě, myslím si, že pro normálního člověka tak nejde. Můžu reagovat? Ano, ale já bych to nejdříve otočil. Není náhodou také záležitostí evropských orgánů, Evropské komise, Evropského parlamentu, nějakým způsobem komunikovat svoji činnost dovnitř těch jednotlivých členských zemí, aby si udělali, řekněme, lepší reklamu a aby ve Francii nevyhrávala Front National, aby v Česku SPD Tomio Okamury nemělo 9% v evropských volbách a tak dále. A já si myslím, že je to jako s manželstvím a že zkrátka nikdy to není jednostrannou záležitostí a musí se také zapojit Češi v Bruselu a nejen v Evropském parlamentu, ale zkrátka ve všech institucích, počínaje výborem regionů a končí třeba parlamentem a komisí. Ale abych se ještě vrátil k tomu komentáři, který tady vznesla paní, která mluvila o tom, anebo se ptala, jak jednotliví politici ovlivňují naše vnímání a ten veřejný názor. Podívejte se třeba na situaci ve Velké Británii. Před 10 lety britská konzervativní strana byla členem středového hnutí Evropské lidové strany v Bruselu. Britští konzervativci sehrávali opravdu velmi důležitou roli v evropské integraci a také podporovali tvorbu evropského jednotného trhu. A Velká Británie byla také velkým podporovatelem toho velkého rozšíření v roce 2004 a 2007. A také otevřela Velká Británie svůj pracovní trh a východním zemím. A takže ten narrativ
těch, ten narrativ těch politiků samozřejmě velmi ovlivňuje to veřejné vnímání. Podívejte se třeba na Borise Johnsona, který v 90. letech byl, který by se mohl stát premiérem. A proto je velmi důležité, aby politici vysvětlovali dění v Evropské unii. A samozřejmě jsou i v Bruselu euroskeptici a nemůžeme chtít, aby se tvrdilo, že Evropská unie dělá všechno správně, protože to nedělá ani, to není možné s 27 členy, ale není samozřejmě možné Brusel vinit úplně ze všeho, ze všech těžkých politických rozhodnutí, jako jsou například Dublinská dohoda a podobně. Já myslím, že určitě, ale bude to, myslím, součást té poslední otázky, protože pokud nemáme žádný další dotaz, tak jsem s ním. Poslední otázka. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, my jsme tady jakoby řešili rozpočet Evropské unie. Moje otázka by byla, jestli by tohle nevyřešila internacionalizace. Zavíst ve veškerých státech Evropské unie jako druhý úřední jazyk angličtinu, kde třeba mají generace, co jezdí po Erasmusech a podobných projektech, tak jako ty jsou v té Evropské unii více nakloněný. A spíš jako, aby jsme se nehráli na tom vlastním písečku, a jestli chceme nějak jakoby dělat konfederace nebo federaci, tak bychom měli spíše začít tím jazykem. A otázka je, jestli to vůbec možný, nebo jak se mi to myslíte v jednotlivých evropských státech. Francouzi mají rádi francouzštinu, naše jako jazyková výuka v Česku asi taky nebude nic moc. Tak jak se jakoby pohlížíte na to nějakou jakoby vnitřní internacionalizaci jednotlivých evropských zemí? To je otázka. Nová lingua franca, angličtina, pomohla by? A já vám s tím můžu dát osobní zkušenost. Můžu se podělit o svou osobní zkušenost. A myslím, že největším přínosem toho rozšíření v posledních 15 až 20 letech je to, že se zkrátka začala prosazovat angličtina jako hlavní jazyk v Bruselu. Dříve, když jsem do Bruselu jezdím, tak se tam hodně mluvilo francouzsky a zkrátka, když jste francouzsky neuměli, tak jste měli smůlu a nic jste tam nevyjednali. Ale vzhledem k tomu, že mnoho členských zemí si vybralo angličtinu, co by komunikační jazyk, a tak se angličtina stala skutečně tím pracovním jazykem. A v Bruselu se vede hodně diskusí o tom, jak by měla být angličtina nejen pracovním jazykem Unie, ale pracovním jazykem nebo tím převládajícím jazykem v Bruselu. A Francouzi a Němci asi před 6-7 lety ještě trvali na svém jazyce, ale ta preference nebo vztah k angličtině je opravdu velmi silný. Sice až odejdou Britové z Evropské unie, tak už nebudeme mít v Evropské unii žádný stát, jehož mateřským oficiálním jazykem by byla angličtina. My máme jiný mateřský jazyk, ale zkrátka angličtiny se už nikdo vzdát nemůžeme, ta cesta zpět nevede. 9 hodin, takže dvouhodinová debata se chýlí ke konci. Já vám samozřejmě slovo dám a vsadím se, že to bude součást odpovědi na moji poslední otázku, jak jsem již předeslal, protože chtěla jste pravděpodobně mluvit o vzdělání, předpokládám, výborně. A já jsem se chtěl zeptat, co by bylo dobré udělat proto, každý, jeden z vás, velmi stručně, aby za 5 let v evropských volbách nepřevážil v Česku nezájem a kombinovaný s euroskepsí, ale aby tady převážilo přesvědčení, že Evropská unie je něco, čeho jsme součástí, co má smysl, na čem se chceme podílet
a co je zkrátka pro nás pozitivní věc. A můžeme to vzít zleva. No, myslím si, že bychom měli víc komunikovat jakoby benefity, který Evropská unie přináší střední třídě a těm nižším vrstvám. A protože si myslím, že to, o čem se mluví hodně, o ekonomice a jakoby volný trh, že to jsou benefity, které jsou fajn pro tu, nebo ze který čerpá ta vyšší třída a ty městský voliči, ale myslím si, že fakt jakoby zapomínáme na tu nižší třídu. Takže myslím si, že ne jenom komunikovat ty benefity, které už jakoby existují, ale i trochu měnit politiky EU, aby vycházela vstříc potřebám z nižší třídy a těm chudším vrstvám obyvatel. Děkuji. Markéta Pekarová doma, držím slovo víc, než si myslíte. Děkuji. Já jsem přesně chtěla odpovídat na to, co pak tady následně zaznělo v jedné té poznámce dotazu ohledně vzdělávání a vzdělávacího systému. A to nejenom úzce jako ze směru více vyučovat nebo hovořit se studenty, co Unie znamená, jakým způsobem funguje, ale ono to má velkou souvislost s moderní historií, s tím, že vznikl tento projekt jako záruka míru a to tady pořád jakoby přebíjejí ty ekonomické argumenty nebo ta ekonomický narrativ, ale je to potřeba neustále připomínat. Takže i souvisí to velice úzce s tím, že prostě o 20. století se naši studenti hrozně málo dozvědí během studia většinou, bohužel, protože už se to nestíhá, nebo protože prostě probrali pravěk třikrát, ale jako na to se nedostalo úplně. A zároveň to souvisí s tou výukou jazyků, protože pokud budeme mít možnost mnohem většího rozhledu už jenom díky tomu, že si budeme moci přečíst různé zdroje informací a zprávy i nejenom z těch českých, ale i jiných zdrojů, tak to bude mít velký další jakoby efekt na ten rozhled. Takže hodně to závisí na vzdělávání. A to vzdělávání nemá jenom tu formální podobu školské výuky, ale je samozřejmě i vzdělávání celoživotní, neformální vzdělávání a tak dále. Takže je to hodně o této stránce věci. Pak další věc je o informovanosti. Pokud vím, tak jenom Česká televize má svého stálého zpravodaje právě v sídlech orgánů Evropské unie. Pak jsou to většinou, že tam ostatní redakce vysílají při nějakých důležitějších věcech, ale tady prostě jakoby ta kontinuální informování o tom dění trošku postrádáme a pak se dostávají do popředí jenom většinou ty konfliktnější věci, které prostě jsou třeba zajímavější. A pak další věc, kterou chci zmínit, protože si myslím, že ji tady by nikdo nemusel zmínit, a totiž, když jste tu otázku pokládal jakoby za 5 let, tak teď bude hrozně důležité, aby nám vlastně Andrej Babiš, hnutí ANO, které má dominanci zatím stále, nesorbánovatěl, když to řeknu takhle. A totiž, aby ty své problémy, které dneska má, nezačal výrazně ještě více, než zatím tak jako jednou začal jakoby identifikovat právě jako útok Unie a nezačal obracet v tom smyslu, že za všechno může Unie a nestal se z něj jakoby protievropský a z jeho hnutí protievropský politik, protože to by mohlo ten narrativ strašně moc ovlivnit a změnit k horšímu. A už tady zazněl příklad Brexitu, ono se to zdá dneska všechno takové celkem jasné, ale ten sešup může začít velice rychle a jakýkoliv exit začíná, jakoby, aby nenastal podle určitých nějakých dat sociologů už 2 roky předtím, než vůbec k nějakému případnému třeba hlasování o něm dochází. To se prostě nedá zvládnout za 2 měsíce nějaké kampaně. Jo, děkuju. Zkusím Andrej Babišovi poslat SMS-ku. Co Jakub Charvát? Tak mě první napadlo teda to, co už říkal Tomáš, takže to nebudu opakovat. Prostě pravda je to, co to bylo naznačeno, že dokud z toho benefitujeme, tak dokud z toho máme benefity, tak si to uvědomujeme, ale my asi nejsme ti, kteří máme problém s tou Evropskou unií. Co se týká toho vzdělávání, tak já si myslím, že trošku problémy těch dějin 20. století je, že vlastně to je tak citlivé téma, že se řadě učitelů do toho ani nechce, protože jakmile to téma otevřou, a to je bohužel jako realita, jak jsou pak často konfrontováni s rodiči, ať už přímo, anebo rodiče se stěžují skrze různé školské inspekce a tak dále. Takže to, co můžeme udělat, myslím my, kteří
nejsme úplně součástí těch třeba středních škol, základních škol, ale asi máme nějaký prostor, co se tam dostat, pojďme pomoct těm středoškolským učitelům tato témata zvednout a diskutovat je. A další věc je, pojďme se zaměřit i na té oblasti, jako já nevím, Ústecký kraj a podobně, kde, myslím, ta povědomost je ještě výrazně nižší, než tady v Praze, kde se o tom bavíme. A pardon, jsem chtěl říct, pojďme vzdělávat ty děti a ty teenagery a oni nám pak třeba povedou diskuze doma. A vlastně tady ten model té výchovy může fungovat a myslím, že by měl fungovat úplně obráceně ve vztahu k tomu evropanství. Ať to uchopí ty děti, pochopí ty děti, skoro dospělé děti a diskutují to doma, nějakým způsobem se utříbí ten postoj. A nemusí být pozitivní, to já neříkám, ale ať je nějakým způsobem vyargumentovaný a ať vím, proč ten postoj je negativní a proč mi to nesedí, než je to prostě tak, že je to pro mě jednodušší. Tak. Jak to vidí Jaroslav Poláček? V politické komunikaci zkusit respektovat to, že jsou určité skupiny lidí, kteří na Evropské unii oceňují materiální záležitosti, jsou skupiny lidí, kteří ocení hodnotové záležitosti, jsou skupiny lidí, pro které je důležitá třeba bezpečnost, jako tři hlavní témata, které jsou a která se nemusí potkávat, ale můžou být důležitá pro ten daný segment. Já si nemyslím, že to je jenom otázce komunikace vůči nižší třídě, já si myslím, že i v té střední třídě je ještě ohromný prostor, kde by se dalo pracovat. To by bylo fajn, kdyby se v těch 5 letech změnilo z hlediska politické komunikace. Tuhle tu chvíli probíhá debata o revizi rámcových vzdělávacích programů. To je věc, která by měla na úrovni vládní strategie skončit po těchto prázdninách a měla by se uzavírat do konce roku. To je ten prostor, jak můžeme dostat, respektive poupravit tyhle ty programy pro to, aby se dozvěděli stejně kvalitní informace o pravěku jako 20. století naše děti, což asi neovlivní ty volby následující. Je to velmi důležitý pro tu budoucnost. To, co dělá občanský sektor, je úžasný, fantastický, respekt ohromný, ale prostě nenahradí to školu a tam si myslím, že všichni cítíme, že máme velký nedostatky ve vzdělávání k občanství. A jednu idealistickou přál bych si, aby bylo v českém politickém spektru a máme v 5 letech nějaké volby víc politiků, kteří se nebudou bát říkat, co se opravdu v tom Bruselu děje, když zrovna výzkumy říkají, že tohleto téma není úplně nejpopulárnější. Je mi drobnou nadějí, že preferenční hlasy pro Luďka Niedermayera, který získal nejvíc, je cesta, kterou alespoň poměrně významná část voličů oceňuje, že to není úplně marná cesta. Nechť tenhle ten jeho výsledek inspiruje ostatní. Děkuju. A na závěr recept zvenčí. Jondra. Určitě bych hlasoval pro konstruktivní zapojení. Česká vláda a české orgány by měly posílat ty nejlepší specialisty, nejlepší právníky. Měly by také zdůrazňovat, čeho na své domácí půdě dosáhly. A Češi by měli pěstovat pro evropský postoj. I to euroskepticismus může být součástí tohoto přístupu, ale nejdůležitější podle mě je soustředit se na klíčové zásady, které dávají Evropské unii smysl a které symbolizují, o čem Evropská unie je. To znamená demokracie, lidská práva a osobní svoboda. Pokud tyto zásady začneme ztrácet, ať už je to v Praze, ve Varšavě nebo v Budapešti, tak potom je Evropská unie opravdu v problému, protože není o tom východu nebo jihu, ale je to o hodnotách, které se soustředily po turbulentních 20 letech. Je to o sdílení těchto hodnot. A pokud toto nenastane, tak pak bych měl opravdu strach o budoucnost Evropské unie. Díky výzkumu společnosti Topas zorientovat v hodnotových preferencích a segmentaci střední třídy v evropských volbách a že jsme měli příležitost podebatovat o tom, jak to vlastně s českou společností ve vztahu k Evropské unii je a naznačit i východiska do budoucna. Takže já děkuji za účast Markétě Pekarové-Adamové.
Tomáši Dvořákovi, Jakubu Charvátovi, Ionu Driovi a za úvodní slovo výzkum analytikovi institutu Topas Jaroslavu Poláčkovi. A samozřejmě díky knihovně Václava Havla za to, že poskytla zdejší skvělé prostory a zázemí na tuto debatu. Díky, děkuji vám za účast, byli jste skvělé publikum a hezký večer.